Vojta, ty si prešiel bariatrickou operáciou, prešiel si aj GLP-1 liečbou. Čo nakoniec rozhodlo, že vlastne si schudol tých 50 kg? Čo ti tak najviac pomohlo na tej ceste v liečbe obezity? To je dobrá otázka. Samozřejmě byly to léky, ale naprostý zlom přišel v momentě, kdy jsem přestal pít alkohol. Mm-hmm. To byl naprostý zlom. Já už dneska vím, kde byla ta největší chyba. Já vím, že já jsem dělal obrovskou chybu, že jsem chodil do ordinace pana doktora, pana profesora Matoulka, kde jsem mu několik let tvrdil, že tloustnu ze vzduchu a že nepiju. A v momentě, kdy jsem mu přestal lhát, tak se mi vlastně začalo dařit hubnout, protože jsem začal poslouchat svého doktora a pochopil jsem, že to, co mi říká, je opravdu strašně důležitý a vlastně od té doby se mi začalo dařit. A Vojta, to sa nemôžem neopýtať. Teraz, keby sme mali prehovoriť na všetkých lekárov, že bolo tam niečo, na základe čoho ty získal ten lekár tvoju dôveru, že si sa mu otvoril? Já jsem taková plačka trošku a mě vždycky tato situace a tato myšlenka dostane trošku do rozpaku, protože to byla opravdu pro mě to byl jako fakt silný moment v tom, že ten člověk vlastně mě 10 let neviděl, mohl se na mě úplně vykašlat. Já jsem si dokonce tu bandáž žaludku v tom roce 2007 vyběhal i přes jeho nesouhlas. Vyběhal jsem si to na soukromé klinice, která už dneska neexistuje, která už dneska se věnuje pouze IVF a pan profesor Matoulek byl člověk, který mi po 10 letech, 12, 13 sám od sebe zavolal a zajímal se o můj zdravotní stav, zajímal se, jak žiju s bandáží. V momentě, kdy zjistil, že jaký mám problémy, že jsem znova přibral, tak mi řekl, že se musím jako okamžitě za ním zastavit a tohle byl moment, kdy on v podstatě neměl vůči mě absolutně žádnou zodpovědnost, protože on nebyl můj operatér, on nebyl ani člověk, který vlastně mohl za to, že jsem tu bandáž měl v sobě a ten člověk o mě projevil vyloženě prostě zájem o můj zdravotní stav a i přesto, že jsem vlastně ho neposlouchal, že jsem si tu bandáž vyběhal i přes jeho nesouhlas, tak on mi podal pomocnou ruku a řekl mi, přijeďte, já vám pomůžu. Takže tam bol taký záujem asi z jeho strany. Že ťa nenechal proste... Přesně tak. To tak pro mě byl naprosto zlomový okamžik. Mm-hmm. Že si vycítil záujem. To sa mi len páči, ďakujem pekne. Dneska v dnešnom diele podcastu budeme hovoriť s mladým mužom, ktorý na Instagrame má účet Vojta Hubne. Dnes by sme možno, že ho mohli aj premenovať na Vojta zhubnul, alebo Vojta, ako Vojta mi hovoril pred týmto podcastom, Vojta už priberá. Dnes budeme hovoriť o obezite a o mužoch a nebudeme mať takisto hanbu hovoriť o akejkoľvek téme. Muži o svojej obezite častokrát nehovoria. Častokrát sa snažia tú tému nejako prekryť humorom alebo povedia, že to budú riešiť neskôr, nejako zahovoria tú tému, ak sa ich na to niekto z rodiny opýta. Aká je tvoja skúsenosť? Mal si nejakého strážneho aniela vo svojom okolí, ktorý ti tak nejako našepkával, že Vojto, poď to skúsiť vyriešiť, alebo ty si bol ten hnací motor samého seba? Jednoznačně to byla moje máma, která i před pár lety se rozhodla, že mi pomůže zhubnout tím, že mi za každý zhubnutý kilo dávala dokonce peníze, jo? Takže mě motivovala mě tady tím způsobem. A co se týče toho, co si na začátku říkala, že chlapi si to nepřipouštěj, já jsem měl podobnej, řekněme, takový feeling. Já jsem si zase říkal, že tím, že hodně sportuju, tím, že hodně chodím, tak jsem si to omlouval tím, že jsem fit. Mm-hmm. To byl takový moje omluva té obezity. Samozřejmě, že mi to vadilo, samozřejmě jsem s tím měl velký problém a jsem rád, že jsem se to rozhodl řešit. K tomu ještě, jak jsi začala na začátku, že Vojta přibírá, to bych taky chtěl upřesnit. Já jsem se opravdu zhlídnul v tom cvičení. Mě hrozně baví chodit do posilovny. Já jsem si nikdy nemyslel, že se něco takového v mém životě stane, že si oblíbím posilovnu natolik, že jsem se rozhodl, že přiberu trošku na svalech, který jsem nikdy neměl. A vlastně teď po nějakém tom vysazení, kdy já jsem vlastně 8. týden bez léku,
tak jsem se rozhodl, že naberu svalovou hmotu, to znamená, nepřibírám na tuku, ale přibírám na svalech. To je super. Ja to mám veľmi podobné, že som si to obľúbila, že by som nikdy nepovedala, že sa teda nájdem ja vo fitnessku 2-krát do týždňa. Ale je to fascinujúce, že čo vlastne tá liečba obezity z nás urobila. Že ja vždy hovorím, že obezita nemusí nutne znamenať lenivosť u ľudí. Že my sme ako keby tú energiu a aktivitu dávali aj v tých obdobiach, kedy sme mali tú nadvahu alebo obezitu do rôznych iných vecí. Že dávali sme ju do starostlivosti možno o rodinu, dávali sme ju do práce, hej, že obidvaja sme mali tú skúsenosť s korporátmi, že tam človek tiež veľakrát musí makať až do neskorších hodín a potom, keď konečne príde tá úľava, tak sa proste schutí naje a odmení sa vlastne tým jedlom, že to bola taká moja skúsenosť. Přesně takhle to bylo u mě. No. A dneska si vieme viacej vážiť seba samých, že už sme teda v tom zdravom tele a vieme si nájsť vlastne čas aj na tú posilovňu a aj na to, aby sme jedli o 12:00. Ja keď som ti naposledy volala, keď sme spolu včera telefonovali, tak si mi povedal, že mi zavoláš za chvíľočku. To bolo niečo pred 12:00. Přesně, asi 4 minuty před 12:00, áno. Takže áno, takže tiež to máš tak, že si musel vlastne zariadiť ten pravidelný jedálniček a pravidelnú stravu, aby si to vedel udržať. U teba, Vojto, je ešte veľmi zaujímavé to, že okrem toho, že teda necítiš žiadnu hanbu a vieš veľmi otvorene hovoriť o tej svojej liečbe, že vlastne si už bez liečby. Áno. Takže to, čo sme sa bavili, že vlastne teraz sa zaujímaš o to, že či nabíráš, či priberáš na tých kilogramoch v svaloch, to je niečo, čo aj ja riešim so svojím trénerom, že by som chcela pribrať, ale teda pribrať zdravo a na svalstve. Tak ako to máš ty, že ty si teraz myslím, že 6. týždeň bez liečby, 8. týždeň bez liečby. Medzi tým si absolvoval aj cestu do Ázie, čiže muselo to byť trošku o inom jedálničku, možno posunutý časový jet lag a jedno s druhým, že ako sa ti to podarilo, aj keď si možno mimo svojej vlastnej kuchyne a toho svojho nejakého rituálu, keď si na nejakej služobnej ceste prípadne, že je to teda 8 týždňov. Ono je to trošku složitější v tom, že já jsem tu cílovou váhu, kterou jsem chtěl docílit, to znamená těch 99, to byl takový můj sen, dosáhl už v září minulý rok, po slovensky v septembri minulý rok. A od té doby jsem různě experimentoval. Zkoušel jsem ten mikrodosing, zkoušel jsem různě kombinovat ty, řekněme, dávky, nebo kombinovat, prostě snižovat a hledal jsem si nějakou cestu, co by mi tak jako mohlo vyhovovat. A do toho jsem jako fakt intenzivně hledal na internetu, zkoumal jsem, protože to téma vysazování je pro spoustu lidí vlastně dost zásadní i před začátkem. Ano, že vlastně co bude potom. Ano. Já se přiznám, že já jsem úplně na začátku té léčby o tomhle moc nepřemýšlel. Já jsem si říkal, však co, tak nějak zhubnu a pak uvidím. Že? Ale jako v průběhu už jsem si začal říkat, že mohl bych začít se tím nějak intenzivně věnovat. Víš, že jsem založil pacientský spolek, který vydal stejnojmennou knížku. Cesta z obezity. Je to vlastně knížka, která se v originále jmenuje Food Noise, napsal jí doktor Jack Moseley. A pro mě to byla naprostá bible. Já jsem z toho čerpal v průběhu, nebo na začátku i v průběhu hubnutí jsem z toho čerpal informace, dozvěděl jsem se, jak vlastně ty léky vznikly, že kde je prapůvod toho všeho, jak to funguje. Asi se dozvěděl, že je tam ta jaštěrica? Přesně tak, kůrovec, velký ještěr. Dozvěděl jsem se tam spoustu dalších věcí a vlastně i díky tomu, že jsem se o to takhle aktivně zajímal, tak jsem založil i facebookovou skupinu, která se jmenuje stejně Cesta z obezity a vím, že pro spoustu lidí je vysazování a co bude potom velký téma a já jsem se tím v podstatě už od září minulého roku zabýval, hledal jsem nějaké možnosti na internetu a našel jsem, že už v zahraničí jsou, řekněme, suplementy, které dokážou nějakým způsobem pomoct. A tak dlouho jsem hledal firmu, která by mi to vyrobila a konečně se mi povedlo v polovině vlastně júna, v polovině června jsem spustili vlastní e-shop, kde mám vlastně ten můj GLP-1 support, což je směs přírodních látek, který mě naprosto fantasticky pomáhají udržet teď ty chutě a ten hlad. Co se týče třeba toho cestování, u mě je problém při tom cestování, když mám v rámci ubytování snídani. Já si ji neodpustím a většinou u těch snídaní já jako nemám moc míru a přeháním to, ale třeba je tam ta slaninka.
slaninka, páreček, míchaný vajíčka, volský oko, jo, jako uměl bych si to doma udělat mnohem líp, jo, uměl bych si doma prostě z té ledničky si vezmu ty 3 vajíčka, nenaberu si tam o 2 víc, jo, jako při tom cestování je to těžší, ale třeba musím říct, že celou teďkon tu dovolenou, kterou jsem absolvoval, tak jsem úplně bez problémů zvládl bez jakýhokoliv sladkýho, jakkoliv na těch snídaních jsou koláčky, že jo, jedno s druhým. Takže cítím se dobře, nemám absolutně žádný problém udržet režim. A čo ten alkohol? Já se přiznám, že byl jsem v zemi, která je pitím alkoholu proslulá. Byl jsem v Gruzii, kde jsou teda velmi známý vína, velmi známý koňaky, když oni nemají rádi tomu říkat koňak, protože koňak je místo ve Francii, že jo? A mají taky velmi známý pálenky, že jo, tu čaču. A celá tato cesta byla spojená vlastně s nějakým ochutnáváním alkoholu. No já jsem z díky odmítal. A pokud se ptáš na to, jestli mám... Či to ještě chutí vůbec? To já nevím. Já nevím, já jsem 18 měsíců absolutně čistý. Vlastně velmi brzo začnu 19. měsíc a myšlenka, že bych se dneska napil, je pro mě vůbec nepřichází jako absolutně na to nemyslím a řeknu to úplně jednoduše. Představa, že bych porušil těch 18 měsíců. To jsou tisíce euro vlastně, i v těch liekoch. To je, ale co mě to ušetřilo peněz. Já když jsem to minule počítal, kolik já jsem toho vypil a kolik toho dneska nevypiju, já to vždycky a rád říkám v těch mých ranních blavolcích, že já každý ráno ve 4:30 vstanu, od 5 do 7 si ujdu svých 12 kilometrů po Bratislavě a já to tam často zmiňuju právě tohle, že já když si spočítám, kolik já jsem ušetřil peněz na alkoholu, kolik já jsem ušetřil peněz na jídle, že mě ta léčba vlastně nejenom, že nic nestála, ale ještě mě ušetřila ve finále peníze. A ještě k tomu alkoholu, já jsem naprosto 100% přesvědčený o tom, že klíč mého úspěchu, abych váhu udržel, je nezačít znovu pít. To znamená, byl bych strašně sám proti sobě, kdybych podlehl tomu, dal si jednou, protože vím, že bych se dal po druhé a dal bych si po třetí, protože jsem s tím alkoholem měl regulérní problém. Pil jsem ho fakt hodně a nemohlo to nejako súvisieť aj s tým, že si sa necítil komfortne vo svojom tele? Jasně, já vždycky, když jsem se napil večer, když jsem vypil tu petku toho 1,5 litrového vína, tak já jsem si připadal, že jsem krásnej hubenej, že toho můžu sníst kolik chci, samozřejmě, že jo. Ja som zase mala emočné jedenie súvislé spojené so sladkosťami, že u mňa ja som si ujíždela teda na sladkostiach, ja som bola schopná, som to hovorila už v jednom podcaste, sadnúť do auta. Že ten moment, raz som videla aj také video na internete, že ten moment, keď si uvedomíš, že nemáš doma sladkosť, alebo Coca-Colu, alebo proste niečo, na čom si fičíš, že čo všetko je človek proste schopný urobiť, aj keď je proste doma v teplákoch alebo v pyžame. Takže ja som išla niekde z Pezinskej strany, teda na opačnú stranu Bratislavy, kúpiť si do Teska proste Kinder zajacov, ale tam som vedela, že ešte nebudú vypredaní a na tých som si proste nejaké obdobie ujíždela. Takže ja to úplne chápem, že ja viem, čo to je, keď ťa neriadí ako keby ten rozum, ale riadí ťa nejaká iná časť, tá dopaminová dráha, o ktorej vieme, že teda ten GLP-1 liek ju vie narušiť a že ju vie presmerovať na niečo iné, že je to fascinujúce. Veľa štúdií, čo som čítala, hovorí o tom, že naozaj aj ten alkohol sa tým ľuďom vypne, vypína sa chuť na gambling, vypína sa chuť na obhrízanie nechtov, že cigarety, že veľa týchto, že nie je to ešte také, že GLP-1 liek rovná sa, ideme preč s nejakými závislostiami z cigariet a alkoholu, že tam ešte nie sme, ale u veľa pacientov sa to pozoruje v tých štúdiách. My máme takého klienta, ktorý hovorí o tom, že vlastne hneď od začiatku prestal cítiť chuť na ten alkohol a že jeho Marienka, jeho manželka a jeho pečienka sú strašne nadšené z toho. Takže naozaj to tak funguje o mnohých pacientov a je to fantastický pocit aj pre mňa, že vlastne už nemusím cestovať cez celé mesto. Čiže som šetrila
ani len na tých sladkostiach som ušetrila aj na tom benzíne, keď som vlastne niekedy naozaj ma prepadla tá mlsna. Ja sa ešte na chvílinku len vrátim k tomu, čo si objavil v tej knihe Cesta z obezity. Si spomínal, že kde je vlastne ten prapôvod tých liekov. Že ešte sme o tom v žiadnom z tých dielov z podcastu nehovorili, že aká je tá liečba vlastne bezpečná. Ja som si ako osoba, ktorá robila vo farmabiznise a mala som proste spolupráce s lekármi, som rozumela a viem si naštudovať klinickú štúdiu, viem, ktorá je relevantná. A viem dnes o tých liekoch, že vlastne ten GLP-1 hormón syntetický je na svete už nejakých 20 rokov. A že to, že dneska vieme ten GLP-1 hormón mať synteticky a vydrží nám v tele 5 dní, tak to je vďaka tomu, že niekde v Amerike objavili jaštera, ktorého si teda spomínal a ktorý ich doviedol k tomu poznaniu, že on má v sebe ten GLP-1 hormón dlhšie ako my ľudia. Čiže tí vedci sa zameriavali na to, ako vyvinú podobný syntetický GLP-1 hormón, ktorý vlastne z toho tela neodíde v priebehu pár minút, ale pretrvá tam. Takže v tom jednom z tých liekov, ktoré teda užívaš aj ty a ja. Užíval, tak vlastne ten hormón vydrží tých 5 dní. A to sa teda vrátim zase k inej veci, ktorú sme spolu hovorili, že ty si ten 6., 7. deň ako keby možno trošku stihol aj dobehnúť to, či si schudol tých prvých 5. Že ty si mal ako keby takéto nutkanie, že ja ho cítim v ten 7. deň, ale viem to potlačiť, že viem si povedať, že proste nie, večer si pichám a je to ako keby von z mozgu tým pádom, ale som určite taká akože náchylnejšia na to si urobiť nejaký koláčik ten 7. deň, hej. OK. No, já jsem to pocitoval už zhruba od toho 5. dne, protože stejně jsem se trošku věnoval, nebo zabýval jsem se tou studií, mám nastudovanou tu Surmount, že jo, studii, kde jsem se teda jako dočetl zajímavou věc, že poločas rozpadu toho léku není 7 dnů, ale 5 dnů a to mi vlastně i trošičku dělalo problém, protože od toho 5. dne už jsem měl větší hlad a tam vlastně vznikla myšlenka to nějakým způsobem jako řešit, protože řešení bylo aplikovat lék každý 5. den, což jsem nechtěl, protože zase už by to nebylo tak ekonomické a nebylo by to tak komfortní. A je to aj off-label teda, že to neodporúča tak výrobce. Přesně tak. A začal jsem prostě hledat zase nějaké možnosti. Víme, že jsou různý suplementy, zkoušel jsem samotný berberín, zkoušel jsem třeba samotnou gymnemu, zkoušel jsem různé věci a pak jsem to zkoušel kombinovat a najednou jsem zjistil, že mi to vlastně funguje, že já jsem měl pro ten stav, který nastane druhý den po aplikaci léku, tak já jsem mu říkal šouflík. To je z českého slova šoufl a to se vám udělá, když se třeba když se přejíš, tak se ti udělá šoufl. A protože mě jako nebylo úplně špatně, ale bylo mi tak jako lehce, řekněme lehce nevolno, tak jsem to pomenoval, že šouflík. A tak jsem tomu začal říkat. I ve skupině se to ujalo, takže říkáme tomuhle stavu šouflík, kdy vlastně člověk nepociťuje hlad, protože je mu tak jako lehce přejedeně, bych to nazval. Jo? Není mu špatně, ale je mu tak jako přejedeně. A právě já jsem zjistil, že když jsem začal si dávat tu kombinaci těch mých suplementů, tak jsem zjistil, že se mi ten šouflík krásně prodlužuje a že potom jako bez problémů vydržím i ten 6., 7. den. Já teda jsem měl den aplikace vždycky v neděli, jsem si píchal vždycky v neděli po posilce a největší vlastně problém nastal pátek, sobota. To je ten 6. a 7. deň. Přesně tak. A tam si myslím, že je i problém v tom, že spoustu lidí se v těchto dnech rozhodne navýšit dávku, že si řeknou, aha, mě už to nějak nezabírá, já už bych možná měl navýšit. Já už bych dneska udělal spoustu věcí jinak. Já už dneska třeba vím, nebo myslím si to, že já bych třeba udržel těch 7,5, kdybych neměl takovýhle stavy, že bych skutečně tu léčbu celou dokončil na 7,5, protože tam mi skutečně jako fungovala velmi dobře. Dokonce si myslím, že mi fungovala i líp třeba než 10, že mi fungovala třeba i líp než 15. Já jsem se teda jsem byl 3 měsíce na 15. A toto robíme my v podstate, že ako keby neponáhlame sa s tým navyšovaním toho lieku, že ja to zase vidím, že naozaj každá cesta toho človeka s tým liekom je iná. Že každý máme aj iný vzťah k jedlu, iný vzťah prečo jeme, iný vzťah k tej obezite, iný vek, iný stav, iné lieky berieme, že nedá sa to naozaj zovšeobecňovať, že každý máme svoj vlastný príbeh s tým liekom, ale že uvedomila som si to pri mojej mamine, ktorá teda k dnešnému dňu schudla už takmer 30 kg na tom lieku, ešte potrebuje nejaké
kilogramy dochudnúť, aby bola na tom svojom zdravom plato, ale že ju teda lekár držal pomaly. Jednak brala iné lieky a boli tam nejaké stavy zdravotné, ktoré bolo treba proste riešiť a sledovať, čiže neponáhľať sa. Hej, že nie je cieľom aj kvôli tomuto, nielen kvôli svalstvu, ale aj kvôli tomu nie je to cieľom to vybuchať si ako keby tie jednotlivé sily toho lieku čo najrýchlejšie. Takže ďakujem za túto tvoju skúsenosť. Ja sa ešte spýtam, že ty si vlastne riešil možno nejakú nadváhu od detského veku, že od tých 11 rokov, že je to niečo, čo si dnes spomenoval, že je to trebárs vplyvom toho, ako ste boli zvyknutí doma jesť, je to vplyvom toho, že to máte možno aj geneticky v rodine, že rozmýšľal si aj nad tým, že čo ťa k tomu priviedlo, že mamina si hovorila, že bola tá, ktorá ten aniel strážný, ktorá ťa už upozornila, že Vojta brzdí? Ne, tam byl jiný problém. Já jsem v 88. koukal na olympiádu, která byla v Soulu a vysílalo se, tenkrát házel Jan Železný. Já jsem to někde spletl, jednou jsem řekl Jakub, ale je to Jan Železný, házel oštěpem. A já jsem to za každou cenu musel vidět, protože já jsem byl zrovna ve 4. třídě základní školy, chodil jsem na lehkou atletiku. Byl jsem jako takový aktivní dítě a já jsem to prostě chtěl vidět a něco se stalo v tom obýváku, do dneška nikdo moc dobře neví co, ale našli mě doma na zemi v bezvědomí rodiče, přijela pro mě záchranka, byl jsem nějakou dobu v nemocnici a tam se tenkrát na tom Krajském ústavu národního zdraví, jak se dřív nemocnice jmenovali, rozhodli, že mě budou léčit na epilepsii, kterou jsem teda nikdy neměl, ale asi rok jsem nemohl chodit do školy a užíval jsem velmi silný léky. Do dneška si pamatuju lék, který se jmenoval Sodanton. Doufám, že už se dneska nevyrábí a mohl jsem to říct. A kdyby si viděla moje takový ty školní fotky, jak tam stojíme v řadě s tou učitelkou po jedné straně, tak bys viděla, že rozdíl mezi 4. a 5. třídou je naprosto markantní, kde už prostě mi to překypuje. A v 8. třídě základní školy já jsem měl 107 kg nebo 108 kg. A pak samozřejmě omezení, kdy mě léčili na tu epilepsii do nějakých až mých snad 13 nebo 14 let, kdy jsem fakt několik let bral tyhle léky, tak to byl jako velký problém, protože jsem měl zakázaný sportování, nemohl jsem jezdit na školu v přírodě, protože jsme měli takový, nevím, jestli to tady máte, školu v přírodě, protože já jsem byl v Ústí nad Labem, kde jsme měli špatný rozptylové podmínky a já jsem teda byl vlastně jakoby vytržený z toho běžného režimu a pak už se to prostě vezlo. Pak už jednou seš tlustej, tak seš tlustej a nemůžeš sportovat, nemůžeš toho, nemůžeš tamto. Mne toto pripomína príbeh jednej našej klientky, ktorá hovorila o svojom dieťati. Ono má autizmus a museli brať nejaké lieky na pozornosť v škole. Hovoril, že tie lieky sú pre to dieťa veľmi zásadné, je vo veku okolo 11-12 rokov ten chlapec a vravela, pýtala sa tiež, či je to vlastne, či tá liečba už je vhodná aj pre tie deti, pretože si uvedomuje, že ten chlapec ide do puberty a vlastne keď si začne stále viac uvedomovať to, že vlastne žije s kilami, že sa trošku odlišuje od tých spolužiakov, že to bude možno ešte viacej ako keby zajedať a že nie je cesta v jeho prípade vysadiť ten liek, lebo by sa mu nedarilo zase v škole. Čiže tu chcem možno, že som rada, že si povedala aj túto svoju skúsenosť, pretože mnohokrát nevieme, ani my dospelí, čo je za obezitou iného dospelého a už vonkoncom by sme nemali súdiť dieťa, pretože tých dôvodov tam môže byť veľa, ktorým nerozumieme. Takže toto je dobré vedieť. Ja sa ešte spýtam, máme ešte posledných pár minút, že ak by si mal niečo, čo by si rád odkázal ľuďom, ktorí sa možno toho boja, alebo sa hanbia, že sa liečia na obezitu, že či je niečo, čo by si im chcel zo svojej vlastnej skúsenosti odkázať, že čo vidíš ako Vojtu dnes a Vojtu pred 50 kilogramami, aký je v tom rozdiel, že to sú určite dennodenné veci, ktoré si uvedomuješ na sebe, že sú iné a už je to veľa rokov, ako keby keď žiješ už s tým zdravším telom. Takže čo si tak na sebe uvedomil, čo by si možno chcel odkázať druhým? No, já o tom mluvím v podstatě už rok a půl, nebo něco málo přes rok na svém Instagramu. I teda mám vlastní jako Hero kanál, kde jsem vlastně mapoval celou tu cestu a tyhle věci tam rozebírám hodně dopodrobna. Já jsem, takový moje motto toho, že jsem začal být aktivní na sociálních sítích, tak mě hrozně štvalo, nebo i do dneška mě štve ta situace, že
O lécích obecně, které jsou na předpis, se na sociálních sítích nesmí mluvit, protože je to regulovaná záležitost, je to něco, na co máme kontrolní úřad, který se jmenuje Státní ústav pro kontrolu léčiv, stejně v Čechách i na Slovensku. A já když třeba jsem někde na Facebooku napsal, že léčím se pomocí tohoto a tohoto léku a hrozně mi to pomáhá, do 1-2 dnů jsem byl zabanovaný a měl jsem problém na těch sociálních sítích. A hrozně mě štve, že potom jsou nějaký influencerky, který propagujou různý kolageny a hlouposti a lidem, který mají problém a jsou obézní, tak můžou o těch lécích říkat cokoliv špatného. Oni můžou říct, tohle neberte, to je špatný, z toho budete mít rakovinu a to se nereguluje. Jo? Jako mluvit proti lékům je zcela legální a spoustu lidí to, ne, že to jako odradí ty lidi od té léčby, protože oni tomu věří, že ta influencerka asi je nějakým způsobem nachytřená a ví o tom něco, ale těm lidem to ve finále vlastně může ublížit natolik, že vlastně na tu obezitu můžou zemřít. A ty influenceři, kteří o tom takhle mluví, si to vůbec neuvědomujou. A já jsem se rozhodl, že já prostě proti tomuhle budu bojovat tím, že budu proti váhám. A proto na těch sociálních sítích se snažím dělat i kontravidea, kdy v podstatě vysvětluju to, kde ty lidi, kteří to z vlastní neschopnosti a neznalosti nedoporučujou lidem, kteří to nutně potřebujou, tak to dávám, vlastně upřesňuju ty věci, dávám to na pravou míru. Myslím si, že kdybych já měl takovýhleho průvodce na začátku té mojí léčby, že bych to měl o hodně jednodušší a jsem strašně rád, že mám skutečně jako armádu lidí, kteří díky mně se rozhodli, že začnou hubnout a zhubli. Píšou mi dnes a denně na Instagram zprávy o tom, že já jsem byl vlastně ten hnací motor toho, že se do toho pustili a já v tom budu pokračovat, budu se lidi snažit k tomu motivovat, protože mě to skutečně změnilo život. Mě to změnilo život v tom, že mě to v podstatě zachránilo život. Jo? Já bych dneska, Bůh ví, kde bych dneska byl, protože mě ty kila šly stále nahoru pomalu. A akou záťažou by si bol pre poisťovňu? Pre ten systém? Přesně. To je ja taky toto dôležité. tiež vie viedovať, že vlastne nemôžeme veľa vecí povedať a ten výživový doplnok si môže proste povedať čokoľvek o sebe, že môže tvrdiť, že je zázračný, že funguje lepšie ako lieky. To mi až tolik zase nevadí, ale vadí mi to, že jsou třeba jako výživoví poradci, že jsou trenéři, který proti tomu hrozně brojí, protože samozřejmě oni budou stále dokola opakovat, že seš tlustej nežer a více hejbej, ale ono to nejde. Já jsem před zhubnutím stejně tak, jako dneska chodil z těch svých 12 kilometrů. Já jsem chodil ráno 12 kilometrů, odpoledne 12 kilometrů. Neuchodíte to, jako musíte být v tom kalorickém deficitu. A mě právě hrozně vadí to, že ty trenéři a ty výživoví poradci budou neustále opakovat tohleto dokola, aniž by si uvědomili tu zásadní věc, že výživový poradce, trenér a pohyb je tady od jak živa, nebo je tady prostě desítky let a ta obezita nám neustále stoupá. Ta obezita těch obézních lidí neustále přibývá a léta se snažíme, nebo si říkáme, už aby přišel nějaký lék na obezitu a když už přijde, tak ty lidi místo toho, aby to vzali jako příležitost a začali s tím pracovat, tak jdou proti tomu a vlastně snaží se ty lidi nějakým způsobem demotivovat a dělají to, podle mě to dělají jenom kvůli tomu, aby si prostě naplnili tu peněženku, já už si kolikrát dneska říkám, že takovej trenér a takový výživový poradce vlastně nechce, aby ten člověk zhubnul, protože co by s ním potom dělal? Potom by se ten penězotok zastavil a ten člověk by najednou přišel o tu svoji výplatu. Takže tohle to mě jako hrozně vadí. Ja takisto hovorím a môžeme využiť aj dnešný diel na to, že človek s GLP-1 liečbou potrebuje nutričného terapeuta a potrebuje trénera. Hej, bez toho to nedá. V našom programe Glow si na tom staviame. Naši klienti sú odposielaní na InBody meranie. Všetci majú konzultáciu s nutričnou terapeutkou
a v podstate všetkým odporúčame v nejakom bode začať so silovým tréningom. Nehovoríme im to od prvého dňa, pretože s tou nadváhou to je zložité urobiť proste silový tréning hneď na začiatku. Ja som sa k tomu tiež prepracovala, začala som zvyšovať počet krokov, radíme im čo najďalej od zástavky alebo od vchodu do nejakého Teska a tak ďalej, aby proste prešli. A už v tom bode, keď sa cítia lepšie a schudli pár kýl, tak ten silový trénink tam je na mieste. Takže... Ale tady s tím bych já tak úplně nesouhlasil. Já si myslím, že se silovým tréninkem se dá začít kdykoliv. V té posilovně, já jsem tam přišel, měl jsem ještě 140 kilo, na mojím Instagramu jsou vidět ještě stále jako fotky, videa, když jsem začínal a to jsem opravdu přišel jako tlouštík do posilovny. Měl jsem obrovský štěstí na trenéra, který se mě ujal a který je vlastně mým trenérem do dneška a ten silový trénink najednou já jsem zjistil, že to je něco, kde můžu vypnout, kde se prostě soustředím na něco jiného a potom, když najednou člověk vidí, jak se to tělo mění a jak najednou si kupuješ elkový trička, košile, a že si máš co koupit do toho fitnesska. Přesně, že si máš co koupit a že najednou vypadáš prostě stejně jako ty ostatní, kteří už tam chodí léta, tak mě to začalo neskutečně bavit. To úplně chápem a v tom som zajedno, len nie každý to tak má, že hneď od začiatku. Že ja to beriem tak, že aj ja som od začiatku sa nevidela v tom fitnessku, ale jasné, že by som mohla začať chodiť ale do fitnesska. Ale ani ja som nechodil od začiatku. Ja som začal chodiť, řekněme, až po půl roce léčby na GLPčku. Ja to mám rovnako. Že preto hovoríme klientom, ktorí vieme, že majú ešte bolavé kolená, že majú problém ustať. Moja mamina napríklad mala odporúčanie od svojej diabetologičky, aby začala cvičiť hneď od začiatku. Ona pár týždňov predtým, ako jej tá lekárka to odporúčanie dala, tak neustála v záhrade a pribrzdil ju strom, že ju nohy neuniesli, že strašně záleží od toho, v akom veku jsme. To taky, ale ještě musím říct jednu hrozně důležitou věc. Povedz. Je důležitý si zaplatit trenéra. Na začátku, pokud nemáte, nebo pokud člověk nemá nějaký vzdělání pohybový, neví, jak cvičit, my jsme třeba s trenérem první půl rok kompenzovali. My jsme nedělali silový trénink, my jsme první půl rok vlastně řešili to, aby to tělo vůbec bylo připravené na to začít nějaký silový trénink. Já dneska vím, že kdybych začal s mým mindsetem sám cvičit, tak už jsem dávno zraněný a už se na to dávno vykašlu. Protože trenér je důležitý. Já jsem člověk, který, když jde sám, tak já se snažím zvednout co nejvíc, protože prostě si chci něco dokázat a ten trenér tam je přesně od toho, aby mi řekl, hele, ty už na to sílu máš, ale ty si musíš uvědomit, že ty si celý život vůbec nic nedělal, ty úpony a všechno kolem toho, to pohybový ústrojí na to není přizpůsobený a ty si můžeš ublížit. A toto, Vojto, teraz, jak si aj povedal, tak stále ako sa vraciame k tomu, že ty potrebuješ trénera, potrebuješ toho nutričného terapeuta. Jednoznačne. Čiže apel na všetkých trénerov a nutričných terapeutov, ktorí máte proste nejakú bázu sledovateľov na tých sociálnych sieťach. Nechoďte proti GLP-1 liekom. Berte to ako príležitosť. Áno, je to príležitosť. Je to príležitosť im vysvetliť, že bez toho to nepôjde. Hej? Že keď budú chudnúť bez toho silového tréningu, bez zmien v životospráve, tak budú chudnúť nezdravo. My máme naplnený čas. Ja sa ešte spýtam, Vojto, na záver, keby si mal teda zhrnúť, ako sa dnes cítiš versus ako si sa cítil před tými 50 kilogramami. Tak... Na to jsem měl odpovědět už před chvílí. Já vím, no je to naprostý nepoměr. Já dělám obchodního ředitele, to znamená jezdím hodně po zákaznících a pro mě bylo naprosto klíčový to, že jsem se přestal potit po té, co jsem zhubnul. Já jsem měl strašný, řekněme, strašně mě to trápilo, měl jsem z toho opravdu komplex z toho, že já jsem v podstatě od auta k zákazníkovi, když tam bylo schodiště, tak jsem došel, sednul jsem si a já jsem byl splavený, já jsem chodil s ručníčkem, já jsem se stále otíral, vypadalo to blbě, nepůsobilo to na ty lidi profesionálně, nějakým způsobem jsem to vždycky uhrál, nějak jsem se z toho vždycky dokázal vymluvit, ale to, v jakém těle já žiju dneska a v jakém jsem žil předtím, to je v podstatě neporovnatelné. Já to říkám, že žiju v podstatě nový život. Ďakujem krásne. Je to nový život a ďakujem veľmi pekne za tvoju skúsenosť. Dnes sme mali možnosť si vypočuť príbeh muža, ktorého nájdete na Instagrame pod profilom Vojta Hubne. Uvidíte tam aj všetky fotky pred
ktoré sú podľa mňa tiež veľmi motivujúce a som veľmi vďačná za to, že má odvahu o tom hovoriť, že mal odvahu to liečiť, keďže, ako som povedal, prešiel si bariatriou, prešiel si vlastne obezitou už od raného detstva a dneska je z neho fit, zdravý človek, ktorý sa pravidelne teda stretáva so svojím trénerom a mám InBody score 102. Rada. Já bych ještě na závěr, ještě než to úplně ukončíš, chtěl říct, že pokud by někdo měl zájem o knížku Cesta z obezity, je to knížka, kterou jsme zařídili v rámci pacientského spolku. Pacientský spolek nemá nějaký systémový financování a pokud má někdo zájem o knížku, o knížku, o který já tvrdím, že je Bible pro všechny, kteří se rozhodnou hubnout na GLP-1 agonistech, tak u mě na Instagramu je ten návod, jakým způsobem se ke knížce můžete dostat. Je to přes platformu Darujme, kde dáte pacientskému spolku nějaký dar a my vám za to pošleme tu perfektní, krásnou knížku. Prečítajte si knižku Cesta z obezity. Ja ju už mám doma, ja som si ju tiež objednala, takže prečítam si ju aj ja. A Vojta nám pár nechá a my urobíme na Glow.sk súťaž, a takže môžete sa zapojiť potom neskôr do súťaže a knižku vyhrať. Takže ďakujem ešte raz, veľmi si vážim, že si dneska prišiel, že si bol našim hosťom. Ďakujem pekne za to, že ste nás zase sledovali a počúvali a budem veľmi rada, keď si nás zase zapnete a vypočujete v ďalšom dieli, ktorý chystáme pre vás. Ďakujeme. Taky ďakujem.